Čau bajkeři, jsme na Malině Brdě na Slovensku. Malino Brdo je předně bike park, ale nabídne také škálu dalších letních aktivit, jako jsou horské káry, koloběžky nebo nově je to jízda na triko. Vyzkoušet si můžete i přejezd na zipline přes jezero a pak se v tom jezeře rovnou vykoupat. Bike park nabídne dohromady 12 jezdových tratí, z nichž tou nejpohodovější je Modrý Zamať, určitě ho zvládnete i na pevném kole. A dětem uděláte radost návštěvou minizoo, tam si můžou pohladit zvířátka a sobě wellnessem v apartmánech Hrabovo přímo u jezera, kde se můžete i ubytovat.